přítomní. Já jsem tedy vyrůstal v Uherském Brodě ve 40. a 50. letech minulého století bez otce. Mě vychovávala, mě a mého bratra Jiřího vychovávala jenom maminka. Je tatínek Josef Pelant, jak jsme tady právě slyšeli v úryvku z knihy doktorky Polákové, zahynul na konci války v dubnu 1945 v Hamdausenu, kde byl spolu s další početnou skupinou spolupracovníků londýnských parašutistů Clay posmrcen v plynové komoře. Možná to může znít trochu překvapivě, ale mě to, že jsem vyrůstal bez otce, vlastně vůbec nepřišlo divné. A nijak mě to zvlášť netraumatizovalo. Možná to bylo dáno především tím, že já jsem tatínka viděl naposledy, když mi byly 2 měsíce. Z té doby si člověk samozřejmě žádné vzpomínky neuchová, takže pro mě prostě tatínek nebyl, není a nebude, bral jsem to jako fakt. No, později, v 50. a 60. letech k tomu už jsem přistoupil ještě další skutečnost, a sice, že ten oficiální pohled na západní londýnský odboj a ten východní moskevský byl, když to řeknu decentně, poněkud nevyvážený. O těch londýnských se v podstatě téměř nehovořilo, jako by nikdy neexistovaly. Já si vzpomínám, jak když jsme brali potom trochu rozum s bratrem, moje maminka chodila do schůzí svazu protifašistických bojovníků tenkrát, tak nám někdy doma říkala, jak musela bojovat za to, aby se vůbec zachovala nějaká vzpomínka na našeho otce Josefa Pelanta. No, po roku 89 se situace skutečně změnila. Začaly vycházet kratší či další články, které se snažily objektivně informovat o protifašistickém odboji na Moravě, na Uhersko-Brodsku. Dokonce na Masarykově univerzitě byly na toto téma vypsány diplomové a disertační práce. A tady v Uherském Brodě díky brodským patriotům a vedení města se jména popravených spolupracovníků parašutistické skupiny Clay Eve objevila i na renovovaných velkých brodských skorech. No a teď tedy vychází objemná monografie díky neuvěřitelné více než 30leté systematické práci doktorky Mirky Polákové. Já jsem tu knihu ještě nečetl, jenom jsem ji rychle prolistoval, ale něco o ní vím, skutečně představuje detailní, tendenčně nezatížené smapování protifašistického odboje v tehdejším politickém okrese Uherský Brod. A nejenom to, ona zasahuje vlastně, jsou šíří záběru i do některých sousedních okresů, myslím Vsetín, Zlín, možná Hodonín. Takže mě už snad zbývá jenom poděkovat paní doktorce Polákové, autorce, za její obrovské úsilí a 30letou práci a pogratulovat k tomu, že kniha vyšla, protože, jak už tady také zaznělo, nebylo to vůbec jednoduché. Když odhledneme od toho obsahu, tak otázky finanční, otázky korekturní, otázky technické, znamenaly taky značnou překážku k vydání díla. Takže od toho okamžiku, kdy byl doručen rukopis do nakladatelství Akademia, do té chvíle, kdy se kniha objevila, to byla značně trnitá cesta.